Ahoj! Dneska se koukneme na mravenčí formikárium. Toto mravenčí formikárium je vyrobeno z akrylu. Uprostřed jsou desky tlusté a zvnějška tenké. Díky nim je formikárium pevné a působí velmi solidně. Formikárium má dvě komory pro zvlhčování. Díky velikosti těchto komor mravencům bude stačit nalévat vodu pouze jednou týdně. Více je napsáno v návodu, který dostanete spolu s formikáriem. Velmi důležitou součástí tohoto formikária je možnost regulovat rozšíření objemu formikária. Toto je doporučeno, když je kolonie stále ještě malá. Až se kolonie stává větší, můžeme pomocí druhé desky pustit mravence do zbylých částí formikária. Na levé straně formikária si můžete všimnout další destičky. Ta umožňuje zvětšení vašeho formikária díky spojení s dalším formikáriem či arénou. Také je velmi potřebná pro snadné přestěhování mravenců do nového formikária.